Napoleonův profesionální grill na dřevěné uhlí je ideální volbou pro každého milovníka grilování na uhlí. Grillujte nebo uťte svá oblíbená jídla s použitím dřevěných štěpků a kusového dřeva. Optimální regulace teploty. Díky systému Vortex Grill efektivně reguluje teplotu a zlepšuje distribuci horkého vzduchu, což umožňuje rychlejší a lepší grilování i uzení. Nastavitelné spodní a horní ventilační otvory umožňují snadnou a velmi přesnou kontrolu proudění vzduchu i teploty. Integrovaný teploměr vám pomůže snadno sledovat ideální teplotu pro grilování a uzení vašich pokrmů. Vhodný pro všechny druhy vaření. Unikátní litinové grilovací rošty skvěle udržují a vedou teplo, což z nich činí ideální nástroj pro dokonalé grilování. Tyto rošty jsou navíc výklopné, což umožňuje snadné přidávání uhlí, briket, dřevěných štěpků nebo kusového dřeva přímo do grilu. Nerezový kruh umožňuje instalaci otočného rožně, přičemž otvory pro rožeň lze zakrýt. Integrované otvory pro teploměry zajistí, že vaše pokrmy budou připraveny přesně podle plánu. Bezpečné použití, výklopné víko umožňuje snadný přístup k celé grilovací ploše a zároveň chrání vaše ruce před žárem, protože se otevírá pod úhlem a brání kontaktu s horkou zónou odolná konstrukce. Pevné smaltované víko i kotel jsou navrženy tak, aby vydržely i náročné podmínky. Upevnění šroubů zevnitř navíc dodává grilu elegantní vzhled. Ergonomický design. Vylepšená a stabilní konstrukce nohou umožňuje pohodlné grilování ve správné výšce, bez nutnosti neustálého ohýbání. Grill navíc stojí pevně a stabilně na zemi. Integrované háčky na rukojeti grilu zajistí, že budete mít při grilování vždy po ruce potřebné náčiní. Pokud hledáte více prostoru kolem svého Napoleon Charcoal Professional, pak je pro vás ideální model Pro 22 integrovaný do stolu. Shrnutí: tento profesionální grill na dřevěné uhlí nabízí všechny inovativní funkce, které od svého Napoleon grillu očekáváte.